Expert, třetina voličů Nerudové to Pavlovi nedá. Šéf ANO Andrej Babiš bude nyní usilovat o to, aby voliči ostatních kandidátů nešli k volbám a nepodpořili Petra Pavla. Na svou stranu bude potřebovat i voliče SPD a lidi, kteří k první volbě nešli. Domnívá se o tom sociolog Stemlomítko Mark Martin Buchtík. Podle jeho propočtů nyní Petr Pavel vede nad Babišem 54,5% ku 45,5%. Vycházíme z propočtu, jak by se přelili hlasy voličů podle toho, co deklarovali v posledním průzkumu před volbami s ohledem na skutečný výsledek. Víme, že 2/3 voličů Danuše Nerudové budou volit Pavla, 1/6 zůstane doma a 1/6 půjde volit Babiše, popsal. Podle něj Pavel vede při vysoké účasti o asi 500 tisíc hlasů. Každý má řekněme 35% jistých. Pak je ve hře 30% hlasů, z nichž v tuto chvíli má na své straně Petr Pavel 20% a Andrej Babiš 10%. A Pavel může ztratit na demobilizaci. Pravděpodobně lidé, kteří chtěli volit Nerudovou nebo Fischera a zvažovali Pavla, nepůjdou volit Babiše. Ale můžou zůstat doma, uvedl. Budete volit v druhém kole prezidentské volby. Vedle demobilizace neúspěšných kandidátů potřebuje ale Babiš naopak zmobilizovat voliče, kteří nešli k prvnímu kolu, a příznivce SPD. Pomohlo zproštění v kauze Čapí hnízdo. Zisk 35% pro Babiše byl podle Buchtíka překvapivý, protože dosáhl na maximum své možné podpory v prvním kole. Zřejmě se na tom podepsal zprošťující verdikt v kauze Čapího hnízda minulé pondělí a řada dalších faktorů. Vysoký zisk Pavla podle Buchtíka tak překvapivý není. Pavel prý těžil zejména z finále kampaně, kdy se přízeň voličů Danuše Nerudové přelila na stranu generála.